Natáčíme to. Takže čau, es. Zdravím vás, dneska vás provedeme na Bersvali Expo Challenge, kde si zazávodíme a všechno vám ukážem. Zkusíme pro vás natočit nějaký rozhovory, budou tam docela zajímaví lidi z české fitness scény, takže tím vás provedem a uvidíme se na Expo. Čus. Tak já vám přeju hodně štěstí, dejte do toho všechno zase připravený a doufám, že uděláte minimálně pořád do show. Jsme v rozcvičovně, podívejte. Rozcvičovna tady, naše podmínky, víš co. Plus, je tady plus, takže na to jsme úplně zvyklí. Je to úplně ideální, My cvičíme venku, takže to vyhrajeme dneska tady. Dneska to vyhrajeme. Co, jak se cítíš před závodama? Ale mám M-ko, je mi to malý, že trošku. Že máš XL-ko a je ti to malý, jsi říkal. Dobře, jsem narost, že jo, jsem strašně velký. Ne, cítím se. Ale oblíbená otázka všech tady, co bereš? Beru... Chceš to vidět? Chci to vidět. Tady mám koks ve vzpíračce, takže ten tam nasypu, šimpnu to a jdu to vyhrám. Čau, Kubo. Zdraví. Čau. Chtěl bych se tě zeptat, prosím tě, jak tě to napadlo tady udělat takovouhle velkou show v Praze? Hele, tak je to jakoby druhý ročník. My jsme minule původně ta myšlenka vzešla z toho, že tady žádná pořádná podobná akce jakoby není. V zahraničí tady to frčí, je tam vlastně, původně to bylo inspirovaný z USA, kde má vlastně podobnou soutěž Elliot House, což je docela známý strongman. Tam se to jmenuje Strength Camp Challenge. Ale nebylo to moc propojený s XP, my jsme si řekli, že to propojíme vlastně s tím veletrhem, protože žádný pořádný jakoby veletrh tady krom vlastně jednoho není. A takže nakonec jakoby ta myšlenka vznikla, no. A lidem se to líbí, lidi jsou spokojení, tak je to vlastně druhý konání a je tady dvojnásobek lidí, dvojnásobek stánků, vypadá to dobře, si myslím. Určitě, na to bych i navázal další otázkou. Vlastně co je tady oproti minulému roku jakoby navíc, nebo něco tak nového? Tak máme tady super generálního partnera Mix Nutrition, máme tady víc stánků, máme tady víc lidí, je tady víc doprovodního programu, větší pódium, lepší závody, je tady přes 100 závodníků, lepší ceny, je tady prize money 15 000 a jakoby ten, kdo tady je, tak asi může odsouhlasit, že ta hala se pomalu jako napíná víc a víc a sotva se to sem vejde. Takže určitě jakoby ten rozdíl je markantní a příští rok asi budeme muset ještě do větších prostor. A poslední otázka, co plánuješ do budoucna? Tak jak jsem říkal, jakoby naznačil, tak plánujeme ještě větší expo. Samozřejmě, až se povede tohle pořádně, ještě nejsme u konce, ale zatím to vypadá velmi dobře. Až se tady to ukončí, začneme plánovat další expo. No a samozřejmě rozvíjet i jakoby naše další projekty, což je vlastně náš e-shop a další podprojekty, které plánujeme. Tak jo, Kubo, já ti děkuju za rozhovor, ať se akce vydaří a držíme palce. Čau. Buďte čistý, vole. Má to v píči, vole. Prostě... Takže čistě jenom pro ty... Ale je to jenom pro závodníky. Člověk, který nezávodí, ať to nebere. Fakt je ten, a ten nejdůležitější, že na 10 let umřu, protože se usypu. A... Prostě si půjdu rád, tak chci umřít. Jestli chcete umřít taky, tak sypejte, vole. Jednoduchý. Takže my jsme tady s Matějem u stánku Bodyflex Fitness a zeptáme se ho na pár otázek. Matěj, kam se připravuješ, nebo kam to letos chystáš? Takže letos, co se týče závodění a závodu jako takových, tak to chystám na Evols, na podzim. To bude v Praze 30. září a 1. října, vlastně ono je to dvoudenní, tak tam. Ale jinak lidi mě budou mít možnost ve formě ještě vidět na mistrovství České republiky, kde budu mít exhibici. Už to není tajemství, myslím si, že to můžu říct úplně v pohodě. A ještě na nějakým silovým poháru v silovém trojboji někde na Slovácku, někde na Moravě. Ne, tam budu mít exhibici právě, exhibiční vystoupení. Jinak chystáme nějaký semináře po republice, takže i tam mě budou mít lidi možnost vidět, pokecat a tak dále. A momentálně se nacházíš teda v objemové přípravě? Teďka jsem na vrcholu objemu, dneska se uvidím právě s trenérem, takže rozhodneme, co dál, ale vypadá to, že mě teďka od pondělí bude startovat dieta, abych se dostal do formy na ty exhibice. Tak jo, my děkujeme za rozhovor a přejeme ti hodně štěstí. A ještě tě poprosíme, jestli nám ukážeš double biceps nakonec. Jo, jasný, bez problému, já taky děkuju. Jim,
my jsme tady s Markem, trošku vyspovídáme, prosím tě, jenom nám přiblíž, v jaký jsi fázi přípravy. Tak momentálně jsem ve fázi nějaký, protože teď jsme dokončili vlastně fitko, takže jsem se věnoval spíš tomu dokončení a přípravu jsem to hodil trošičku bokem, ale jelikož fitko jsme dokončili, tak bych chtěl začít v objemovou fázi od příštího týdne a připravit to na podzim, no. Kam ještě závody přesně nevíme, takže takový nějaký plán, plán je, no. A kde tě můžeme navštívit ve fitku? Tak vlastně je to tady vlastně, co mám tady na triku, je to teďkon Terogym nově postavené, je to ve Vysoké Mýtě, Pardubický kraj, takže určitě všichni jste zvaní, dorazte a rádi vás tam uvidíme, takže. Určitě dorazte a já, co jsem si ještě všimnul, máš na zádech takovej nápis a jestli se podíváme, Nutella Man. Jak prosím tě z té Nutelly dokážeš udělat takovýhle svaly, prosím tě? V čem je to kouzlo? Kouzlo nevím, ale prostě mi to tak chutná a jsem na ní tak prostě závislý, že to je jim prostě od rána do večera. Nikdo si myslí, že to je nějaká reklama nebo něco, ale tady paní pak může potvrdit, že to fakt tím ve velkým. A já nedokážu sám specifikovat, jak je to možný, ale čím víc toho s tím, tím je lepší forma, takže. Tak to je dobrý. A nejhorší teda pro tebe je v dietě přestat jíst Nutellu. Úplně, fakt. Jako já ji nepřestávám ani jíst dietě, asi tam nechávám třeba aspoň na ten cheat day jednou týdně, tam fakt zařadím, že to fakt nakotlím. Takže jako tu tam nechávám, ale vyřazuji až potom ten poslední měsíc, kdy fakt už člověk musí šlapat do posledního, tak tam vyřazuji úplně všechno, i tu Nutellu, takže jinak ji tam nechávám i v dietě nějakou. Dobrý, a poslední otázka, co bys doporučil nějakým začátečníkům, aby drželi, nebo čím by se měli řídit? No, co bych doporučil? Doporučil bych si najít nějakého zkušeného, dobrého, kvalitního trenéra a jeho rady se řídit, nepřebíhat od trenéra k trenérovi, prostě někoho si vybrat, kdo ti je sympatický a toho se držet a jeho rady poslouchat, protože každá rada v dnešní době je zlatá. A na internetu se toho píše spousty, youtuberů toho řeknu taky spousty, ale opravdu to chce si vybrat jednoho člověka a toho se držet. A pak po případě třeba přistoupit k někomu jinému, ale asi to je takový ten začátek, protože opravdu dočíst se toho a naposlouchat toho je strašné množství. Takže myslím si, že asi to z začátku pro ty nováčky takový je asi nejdůležitější, opravdu se najít tu svoji osobnost a tej se držet. My ti děkujeme za rozhovor a ukážeš nám nakonec double biceps, prosím tě. Ježišmarja, jestli tam nějaký vůbec najdem nebo něco. Na kameru. Jo, dík. Teď jsem zrovna v takové odpočinkovější fázi, když jsem skončil kdyby asi 3 týdny zpátky tu první část toho objemu. Byl jsem nemocný, takže jsem stejně něco zhodil, takže jsem týden ležel, takže nic moc, ale od března půjdu znova do objemu a budu se snažit nabírat. Takže uvidíme, co tam bude ještě naplácáme to. No. A vlastně, jak říkáš, na podzim jdeme s Jirkou na Arnolda a na Evels. Když se na tebe kouknu, tak ty vlastně ani to nevypadá, že jsi v objemový fázi, že jsi trošku vysekanej, takže jak to děláš prostě i při takovým příjmu sacharidů? No já moc toho tuku nepřibírám, no já mám problém právě vůbec jako něco navíc přibrat, nemusím hrozně žrat, jak jste určitě slyšeli na videích, že jim mají 800 gramů sacharidů denně a stejně mám problém přibrat, takže já mám prostě hrozně rychlý metabolismus, no. Takže proto asi je to takové, že to je furt bez tuku, no, téměř. Mluvili jsme s kolegou Nutella Manem, co ty říkáš na Nutellu, dáváš taky někdy, nebo? Já to moc nemusím, to je až moc sladké na mě, takže já si dám jednu lžičku a mi to stačí. Já nechápu, jak Mára může sníst celou pixlu, jo. A ještě jenom, vlastně ty jsi přesunul do Prahy, do Olympia Fitness, je to velká změna pro tebe? Určitě obrovská změna, ale mě ještě jako lidi mě tak úplně neberou, takže že jsem asi takový přistěhovalec trošku tady, tak jak berou Moraváky, takže si to musí lidi na mě zvyknout první, že tady jsem a tohle. Takže jako velká změna pro mě, já jsem z vesnice, takže pro mě Praha velká změna, ale už jsem si zvykl, takže už to bude dobré jenom. Dobrá, tak my přejeme hodně štěstí a ať se ti daří. Jo, děkuji. Jestli nám ještě ukážeš formu na kameru. Máme po závodě, pomaličku to tady končí. Pijem ledovcovou vodu od Aqua Angels, která je fakt parádní. A aby jsme si to maličko shrnuli, přes celý den se tady vystřídalo mraky lidí. Vlastně my jsme viděli i trénink, kde trénoval Pavel Beran, Filip Grznár. Chviličku jsme byli i Milana Obořila s Milanem Šátkem. A ještě to všechno pro vás zpracujeme. A doufáme, že jsme vám to maličko přiblížili, jak to tady vypadá, jak to chodí. A určitě se uvidíme v nějakým dalším videu. Natočili jsme pro vás i challenge, kde jsem závodil, nejsem žádný strongman, dělám crossfit, baví mě to a zase jsem aspoň přišel na to, co mám zlepšit a zdokonalit.
takže vás zdravíme, sledujte kulturistika.com, budeme vám přinášet informace ohledně fitness trošku častěji, takže se mějte a hlavně cvičte. Taky čus.